Zásilka prolítila v klinické 7, vyzvednutí na centrále. NS25, rozumím, beru to. Já ještě potřebuju vyfotit na občanku. Tady u kolegyně. Jde se mnou. Díky. Dobrý den. Dobrý den. Mám pro vás zásilku. Vydržte chviličku, jo. Prosím, co pro nás máte? Tady to je. Mami. Mami, pojď už.
teď se podíváme přímo do objektivu. Tak. A teď to zkusíme takhle s pohledem trošičku dolů, že byste se podívala. Jo, takhle, ano, přesně. A tady takhle jako na tuhle stranu. A bradičku trochu nahoru. Tak, teď to bude správně. Davide, s kým chceš zůstat? S tátou. Nezletilý David Karas se svěřuje do péče otci. Matka Anna Kolmanová souhlasí. Lísteček. Potřeboval bych vyfotit. Tak počkejte chvilku. Ano, máš tam focení. Kolegyni se udělalo nevolno, tak já vás vyfotím. Prosím. Tak, úsměv. Sklopte trošku hlavu. A doprava. Stačí. Chtěl bych mluvit s vaší kolegyní. Ona s vámi ne.
můžu na moment? Mm. Hele, nevíš, odkud by tohle mohlo být focený? Mm. Nevím. Možná prosek. Nebo bohnice. Thank you.
hlásí. Neviděla. Co tady děláš? Prozvěděl. Čiže, když budeme si pozorili. Hlavně si neschodně. Do večera to musí být hotový. Ne, Petra. Ne. Ale a ti kanceláři je tam potřeba jít dneska, tak je uklízet? Jo, ale až musím, víš? Až budou všichni preč. Co je? Ježiši Kriste, jich si úplně... Smrti. Sem nejezděj žádný auta s turistama. Sem se slušná holka neodváží sama. Přijela moje dcera, vyklidila celou skříň, že prej stejně nikam nechodím, že se na to jenom práší a na charitu. Fakt jo. Věc, to jsou všechno nadherné věci. Tak pojď. Na dlouhý život, pojď. Sedni si. Posedíme, popijeme. Pojď. Jezky tě, ještě dneska něco mám. No, tak. Tak dobře. No, tak si něco vím, když se ti to líbí. Je to na charitu. Děkuji, jako nejsem žebrák. Ale já to tak nemyslela, Aničko. A to je dobrý.
co tu bydlej. Mají těžkou chůzi, zaprášený oči, zamazaný blůzy. Sem nejezděj žádný auta s turistama, jsem se slušná holka, neodváží sama. Alo? Alo? Приветик, Сашка, как дела? Что новенького-то? О, здорово, сестренка. Да не, все по-старому. Ой, как я за тобой соскучилась. А мама где-то рядом, позовешь мне ее? А? Мам, иди сюда. Мама. Мамочка! Ой, какая новость хорошая! Здравствуй, моя милая! Здравствуй, моя красавица! Как твои дела? Ой, у меня все просто замечательно. Представляешь, я себе работу новую нашла. А что за работа, доченька? Что ты делаешь? Я здесь чиновником в офисе работаю. Ой, какая замечательная новость! Доченька, мы так гордимся тобой! А ты не болеешь, Аннушка? Все ли у тебя хорошо, Аня? Аня! Мама, у меня здесь небольшая рабочая проблема. Ты в порядке? Мам, я тебе еще перезвоню. Аня! Ты что, отвечайте мне. Если не отвечайте, заговорим полицейку. Аннушка! Как хотите? Я бы. Доченька! Аня! Pardon, já se omlouvám. Ale to je dobrý. Dobrý, pořádku. Se otřenáte. Já vás někam doprovodím, nechcete? Já to bydlím pusto, v pořádku. Tak já vás doprovodím. Já vám vezmu tu tašku. Chcete si tašku? No tak jo. Tak moment, čekajte na mě. Vlastně tam teda takhle skákala z toho balkónu. Tak pracovala jsem díl dneska a zamkli mě, zapomněli na mě. Tak co vlastně teda děláte? Jsem právnička. Právnička? Mm-hmm. A na čem teďka pracujete? Dělám na smlouvě. Velmi důležitý a je tajná. Mm-hmm. Tajná. No, já jsem taky takhle měl jednou takovou utajenou misi na vojně. Jsme hlídali sklad, prázdný sklad. Aha. Aby jsme oklamali nepřítele. A oklamali? No, nepřítel se nedostavil, takže... Vojna, no, pakárna. Tady je taková příjemná hospůdka, já sem občas zajdu. Nechcete si dát třeba pivo nebo víno nebo panáka nějakého? Já bych ráda, ale víte, já ráno vstávám a jako pracuji jako na tě smlouvě, tak já moc nemůžu, musím spát. To je škoda. Čau, Jirko.
Jak jste se sem vlastně dostala do Prahy? Když jsem byla malá, jeden náš známý nám poslal pohlednici. Tam byly nasvíceny Hradčany. Tak tenkrát jsem si představovala, že tam budu bydlet. No a když jsem vyrostla, tak jsem si to vzpomněla. To je hezky. Já si myslím, že lidi by si měli plnit svoje sny, protože potom jsou šťastnější. Opravdu si to tak myslíte? Protože to si myslím i já. Jo? Aha. To je hezky. Aspoň už vím, kde bydlíte teďka. Tak se třeba ještě potkáme někdy. Třeba jo. Thank you.
Na rychlík R619 do Prahy chodím vždycky včas. Vyjíždíte v 7.13, ale já nastupuju tak v 7.11. Nechcete být ani moc brzo, ani moc pozdě. Když jsem tam takhle přesně, tak si můžu vybrat, ke komu si přesednu a s kým se budu bavit. Jedno místo se totiž vždycky najde. Ne, ale tady se stejně nekouří. A dáš mi své telefonní číslo? Moje telefonní číslo? No. Tak jo. Tak dík. Čau. Kavárně díval se na mě a prost nemravně pohledný chlápek, šikny ve vlasech, pozval mě na drinka, já nechala se, že prý jsem hezká, jestli mi nevadí, že se nesi blíž a trochu mě pohladí, zmámená vínem, byla jsem povolná, vždycky dobrá a vodka je neškodná. Jo. Tak fajn. A víš, kde bydlím? Ne. Tak já ti to řeknu. Tak dík. Starý vlaky hrozně hůčejí a skřípou. To nemám moc ráda. Radši jezdím těma novějšíma, ty totiž tolik neskřípou. Jednou na ulici někdo špatně zaparkoval auto a tramvaj nemohla projet. Čekali jsme tam, ale řidič toho auta nepřišel. Museli jsme pak vystoupit, jet jinou tramvají a celý to objíždět. To bylo úplně hrozný. Ahoj. Ahoj. Ty jsi vážně přijela? Přijela. Tak co budeme dělat? Nevím. Tak někam půjdem? A kam? Nevím. Já taky ne. Tak jdem. Tak jo. Ale je docela zima, co? No, to jo. A co teďka vlastně děláš? Teď chodím do školy. A kam? Na ekonomku. A na jakou chodíš ty školu?
Nevím. Ty nevíš, na jakou chodíš školu, jo? Já jsem si nikdy nezapamatoval, jak se to jmenuje. Aha. Ale já tam vlastně ani moc nechodím. Dobrý. Jde nám to za 3 minuty. Jak to víš? Jsem si to zjistila. Proč jsi to zjišťovala? Abych to věděla dopředu. Po parku tě baví? Baví. Tebe taky. Jo, mě baví chodit po parku. Mě taky. Tak to je fajn. Hele, proč jsi vlastně přijela? Protože jsem tě chtěla vidět. No a proč až teď? A proč ne teď? Jsi nemohla přijet dřív? Tak mohla, ale prostě teďka jsem měla čas. Dřív jsi neměla čas. Ne, neměla. Je tady docela hezky, viď? No, to jo, ale furt zima. Kam teď půjdem? To nevím, ale mám docela hlad. Tak se půjdeme někam najíst? Tady by kousek měla být taková dobrá restaurace. Jak to víš? Jsem tam jednou byla, víš. Tak tam půjdem? Tak jo, ale bude to kousek dál, budeme muset popojet tramvají. To nevadí, ne? Ne. Jde nám to za 5 minut. Celkově dost baví dopravní prostředky, co? Docela jo. A to jezdíš sám? No. To já nemůžu a nesnáším jezdit sama. Mě to docela baví. Kam jako jezdíš? Tak různě. Já to neplánuju. Aha. Tak to já bych nemohla. Jsi M55 a potom k tomu S36. To je hrozně dobrý. Co si dáš ty? Já si dám to stejný. Nebude to nuda, když si oba dva dáme to samý? Nebude, to je fakt hrozně dobrý. No a nechceš si dát něco jiného? Proč bych si dávala něco jiného? Bych se někde natáhla. To můžeš. U mě doma nikdo není. Tak jo. Tak jdem? Tak jo. Tak já si asi usnu. Co budeš dělat ty? Tak já si asi taky usnu.
tak to můžeme spát spolu. To bychom mohli. Jednou se mi stalo, že tramvaj přijela o minutu dřív. Promiň. Bojím se nimrodů, syrovej žloutku, veřejnej záchodů, ospalek v koutku. Já mám strach z paušálu, smlouvy mě matou. Bojím se zvířátek vycpanej hvatou. Tak já si pojedu. Kam pojedeš? Domů. Musím stihnout tramvaj a vlak. To myslíš vážně? No. Ty jsi to takhle naplánovala. Mhm. A teď pojedeš domů? No, asi jo. A co máš ještě naplánovanýho? Nevím. To podle toho, koho potkám ve vlaku. To je hrozný. Hele, jak dlouho už to takhle děláš? Já nevím. Ale už mě to moc nebaví. Mě taky ne. Bychom to mohli začít dělat trochu jinak, ne? Asi jo. Hele, tamhle někdo venčí psa. Tak a teď mi to ujelo. Budu asi muset jít tím osobákem. Tenhle vlak taky není špatný. Jen tu dost pofukuje. A než se dostanu domů, tak budu muset dvakrát přestupovat. Ticho, já v něm.
Během příprav natáčení filmové povídky pojednávající o lásce na Žižkově jsme se setkali s lidmi, kteří se zmiňovali o podivných událostech v okolí památníku na Vítkově. Nějakým duchovi, co se tady zjevuje? Sorry, já nemám čas. Ne, ale jestli na tomhletom místě, jestli jste neslyšel o nějakým duchovi. Co? No, fakt, jakože Můžete vzít pokoje. Maminka něco říkala, kdo ví, jak to je, teda s maminkou, ona je stará. Ale říkala tady, že tady se něco objevuje nebo co, ale já nevím, já jsem se s tím nesetkal, takže bohužel, nemůžu. A ti psi mají tady třeba nějaký divný pocit? Rozhodně, když se podívejte, jak tady krouží nervózně kolem. Neposedí. Něco cítí, jo. A víte, jako o tom duchovi. Slečno, že tady... Jste neslyšela o tom duchovi. Že tady strašně. Dívejte, já se s vámi o tom nebudu. No tak to ví asi každý, že se tu něco také děje. Opravdu? No a tak mně se o tom moc nechce hovorit. My jsme se i přes odpor vedení památníku rozhodli prozkoumat paranormální jevy, které se tady v okolí neoddiskutovatelně dějí. A ve jménu svobodného přístupu k informacím a chceme pomoci občanům městské části Prahy 3 a sdělit jim pravdu, kterou jim oficiální místa zatajují. My si totiž myslíme, že to, že se část památníku otevřela, je jenom takový zastírací manévr, který má odlákat pozornost od pravých událostí. Počkej, jasně, já jsem to viděl, tady dole byl v křovídu. Jsi... Nedělám si z toho prdel, fakt, já jsem to viděl, fakt. Takhle v tom altánku dám odzad. To je všechno, no. Co se vás chtěli zeptat, proč je podle vás možné, že se na Vítkově kumuluje negativní energie? My jsme se setkali s řadou lidí, kteří nám podali svědectví o paranormálních jevech, které se tam dějí. Paranormální jevy? Podívejte se, tady jste na vědeckém pracovišti, my tady vůbec se chodíme, pojmy nepracujeme. Dobře, ale tak z vašeho pohledu. To je temné místo z historickou právě minulosti, protože jsme přišli za vámi. Já tomu rozumím, no. Jako je pravda, že tím místem prostě kráčeli no, dějiny. Husiti, třeba v roce 1420. Tak tam zemřelo lidí. Tak o tom jsou nejrůznější informace a záznamy, jako kolik padlo husitů, my nevíme, ale máme nějaké informace o počtu mrtvých křižáků. Ale jak říkám, ta čísla se různí. Třeba Vavřinec z Březové informuje o 300 mrtvých, Ondřej Řezenský o 60, Kronika Beneše Minority uvádí 144, Staré letopisy České 500 mrtvých, Kronika Starého pražského kolegiáta hovoří o mnoha zabitých. Takže jestli tomu chcete říkat energie, nebojí se chodit takhle večer tady sama? No, ne. A tady se vypráví, že tady je straší a děje se takový divný věci. O tom jsi neslyšela? Nebojíš se proto? No, já jsem právě kvůli tomu jako chodím. A co o tom víš? Ne, já se zajímám jako o to mystifikčno. A já jsem vlastně založila facebookovou skupinu a mám i jako blog o tom a píšeme si takhle o tom s lidma. Doufám, že potkám ducha, no. Že my právě máme takovou jako ezoteričtější skupinu. A já doufám, že ho potkám jako první, no. Benčišková, co tady cítíte? Energie se to kumuluje, strašně zlá, krvavá. Či energie? Jeho. Co vnímáte? Krev. Davy lidí. Energie. Zlý člověk. Vidím tě. Máte certifikátka, mladenci? A vypadněte. Ale nás zajímá, my jsme se vás jenom chtěli zeptat, jestli prokazatelně dějí divné věci. A já vám povídám, vypadněte. Nic povídám, vypni si to. No. Jak se jmenujete vy, prosím? Já nejsem povinný vám cokoliv říkat, prosím vás. Vy se stydíte? No za co bych se styděl? Já se jmenuji Rupičo Soka, no kandidát mě, ty to venku a teď vypadněte.
Nebudu se s vámi bavit, ukazbal si to, ty fidlátka, a už jdi s tím pryč. Jdi s tím pryč, povídám. Já ti povídám, nebo ti to rozflákám a vypadněte. A volám policii. To, prosím tě. Co jako mě na tom sere nejvíc? Co jako má za vypovídací hodnotu, prostě vzít vědmu na památník z koulí. A jako co? Děláme film o duchovi. Děláme film o duchovi a prostě paní Čížková, vědma pro tebe, nám k tomu měla co říct? Dobře, měla co říct, ale a jako... A vypadalo jako, to super, ale jako, hele, vypadalo to super. Hele, vypadalo to super, ale to je právě ten problém, jako... Prostě, že něco vypadá, ještě neznamená, že to je pravda. A co bys chtěl dělat ty? Prostě jako, že je panoramatický záběr na památku? Ale já si prostě myslím. Že je hezká architektura, ahoj. Hele, tak jako klid, jo. Jako ono je taky důležité si trošku říct, jako kdo to režíruje. Protože já bych se hrozně nerad... A kdo to režíruje? Jako, jdi do prdele. Jako... Jdi do prdele. Hele, jestli se mnou hodláš takhle mluvit, tak já končím tady na místě, jo. Si uvědom hlavně. Nazdar. Čau. Jakub se rozhodl z našeho společného projektu odstoupit. Já jsem však odhodlána pátrat dál. Ta budova byla vystavena podle architekta Zázvorky v letech 29 až 38. Vidět, ano. Vstyčování právě sochy Žižkina v Vítkově. Dokonce tam měl být pohřben ostatky Tomáše Garrigua Masaryka. Uh-huh, uh-huh. Ale ten to odmítnul. A v roce 42 potom tam nacisti, nebo respektive Wehrmacht, dělal vojenský sklad vlastně v tom památníku. No a po roce 48 začal památník sloužit jako ideologie, vlastně propagaci režimu. Byli tam samozřejmě pohřbeni velmi významní představitelé komunistické strany. Uh-huh. A toho to už je mrtvý kotva? Přesně tak. Mm-hmm. Už je nebyla zamována vlastně. Vystaveno právě v tom mauzoleu. A co se děje tady těch fotografií? Tak to je právě proces toho balzamování těla Klementa Gottwalda. Mimochodem, ta balzamovací místnost byla přímo v památníku umístěná. Jo. A ta jména těch balzamovačů je dneska známe. Tady třeba právě vidíte na těch fotkách. Balzamovače, technika balzamovače. Šešolky. Šešolka, ano. Přesně tak. Pak tady máte další dva, jeden se jmenuje, tady to myslím, že Křeček. Ano, ano, Křeček. A ten druhý, on se jmenoval Vaněček. Ano, ano. Vaněček. Oni ho kolikrát nakládali v podstatě do různých látek a různě ho balzamovali. Jenže bohužel ten proces byl udělaný celý špatně, ten balzamovací, takže to tělo se úplně postupně rozpadlo, schnělo a oni ho v roce 62 odvezli, spálili a tím definitivně skončil kult osobnosti u nás. V rámci činnosti výzkumné se pokračuje ve studiu složení tekutiny, tvořící jemnou vrstvu na viditelných částech pokožky a bylo zahájeno studium pochodů, přištěpení tuků, v balzamované tkáni. Bylo by nesprávné se domnívat, že tělo, balzamované podle sovětské metody, jež je za současného stavu vědy metodou nepochybně nejlepší, nepodléhá i při naprosto dokonalé péči podle sovětských instrukcí dalším závažným změnám. V důsledku destruktivních pochodů dochází k uvolňování určitých látek, jež jsou transportovány k povrchu pokožky. A působí tak pomalou, ale neodvratnou změnu barvy. Lékaři pečující o tělo soudruha Klementa Gottwalda jsou si vědomi odpovědnosti vyplývající z vážnosti úkolu. Shrnutí. Co jsem zjistila do této chvíle o kauze Vítkov? V okolí se řada lidí setkala s neidentifikovatelnou entitou, která připomíná ducha. Zvláště senzibilní jedinci pociťují v těchto místech silné energetické pnutí. Za přispění zaměstnanců Národního archivu jsem zjistila, že vrátný v budově památníku je bývalým zaměstnancem mauzolea Klementa Gottwalda. Mauzoleu se podle všech dostupných informací cíleně experimentovalo s věčností. Po předložení obrazových materiálů a dokumentů jsem doktora Šošolku přesvědčila, aby mě vpustil do podzemních utajovaných prostor. A jste byli skupina balzamovačů? Co? Jste byli balzamovači tady? Jsme byli technici, preparátoři. Víte? Ani vám rovnou přivezli? Ano, ano, to je krátce po smrti soudruha Klementa. Ale už se nám začal nafukovat, vidíte? Jsme museli
jednat. Víte, já si jenom říkám, kde se stala chyba. Kde se stala ta chyba, že nám ho soudruha vzali, že nám začal soudruh odcházet, no. Ať nebylo dne, abych ho neprohlídl, víte. My jsme velice technicky připravovali každý den, ano, a ano, ano, víte, oni přijeli soudruzi ze Sovětského svazu, udělali tu laboratoř a pak nás začali školit. Učili nás. A mě soudruh Mardašev. A vy jste v té době chápali, že se podílíte na budování kultu osobnosti? Že vlastně jako pomáháte té zrůdné ideologii? Ale jakou ideologii, holčičko? Prosím vás, ideologie pro mě to byl exponát. Já jsem se o něj staral jako o vlastního soudruha. Ano, já jsem byl předtím technik, preparátor menší zvěře, drobného ptactva a tak. A najednou člověk, víte, celý člověk, na kterého se chodil koukat národ, fronty na něj stály. A to bylo s příkazem režimu totalitního, politická... Ale podívejte se, to se říká. To se prostě řeči se říkají a voda teče. No. Pro mě to byl prostě pouze toliko exponát, no. A co to se pak stalo? No, pak nám soudruh začal odcházet, no. A víte, když nám ho vzali, ve mně se rozjistilo takové prázdno. A co říkáte na to, že prý tady, že se povídá, že tady jeho, že tady nějakým způsobem pořád přítomen, že tady, co? Že se mluví o tom, že straší Klement Gottwald tady na okolí, že... Musím vám slečno, kde jste to slyšela? Že vy věříte na takové báchorky, to jsem si o vás tedy slečno redaktorko vůbec nemyslel, víte, já se teď cítím trochu podmenem. Ale ne, já už se s vámi nebudu bavit, to ne, já se cítím podveden. Já vám tady vyprávím o strastech svého života. A na země, když jste někdy, paní redaktorka, se s vámi rozmýšlám bavit. Když jste tě stává, no. Dobrý den, pane Šošolko, tady je znovu Lucia. Dobrý den. Prosím vás, já bych se chtěl omluvit za to naše poslední setkání a zároveň jsem o tom velmi přemýšlela. Ano. A vy už mi nemusíte lhát, já vím, co se v památníku skutečně děje. Poslechněte, Lucio, zničte ten film. Víte co, nikomu to nepřinese nic dobrýho. Ale pane Šošolko... Nechte mrtvé spát. Ale pane Šošolko, to byste nenechal mrtvé spát. Ale... Prosím, co se stalo s tím tělem? Koho to tehdy, koho jste to tehdy nechali spokojit? Slečno, redaktorko, ne, víte co, my to nebudeme řešit takhle po telefonu, ano? Víte co, přijďte za mnou do památníku, ano? Já bych prosil, aby už s námi nešla kamera, ano? Tady už jenom sami, můžeme, ano. Opravdu? Ano, zůstane tady. Jsme tak domluveni. Tady opravdu sami, ano? Abyste za námi chodili. To bylo naposledy, kdy jsme Lucii viděli. Štáb čekal marně na místě srazu. Z natočeného materiálu jsme sestavili toto svědectví. Otázkou zůstává, kam Lucia zmizela. Čí duše bloudí na Vítkově. A co myslela větou, čí tělo jste tehdy spopelnili? Věřím, že s vaší pomocí se nám ji podaří nalézt a celou záležitost vyjasnit. Děkuji. Neztrácejme naději.
dojem, když tě vidím. Já se strašně plaším, já se strašně plaším, když tě slyším a když tě spatřím. Já se jinak nestydím, však taky teď se stydět, ale když tě dlouho nevidím, tak chci tě hrozně vidět. A pak tě všude hledám a věčně se s tím potýkám. A když tě najdu, tak radši utíkám. Já miluju tě, miluju tě, miluju tě, I love you. Očima zavírám uši, protože pro jinou tvý srdce buší. Já uhybám očima, zavírám uši, protože pro jinou tvý srdce buší. A já miluju tě, miluju tě, miluju tě, I love you. Vydáš telefon, chci se zabít. Když jsem tě poprvé potkala, bylo to v menze. Já jsem tam byla jako strávník a ty si nakládal knedlíky. Bylo to krásné, ale jeden mi upadl, ale schýbli jsme se, srazili jsme se hlavama, když jsme se zvedali a pak to přišlo. Ten pohled a byla to láska, bylo to jasný, bylo to krásné. Jak dlouho jsme spolu chodili, kolik restaurací jsme spolu vymetli a těch knedlíků, co jsme si dali. 12, 13, 14 let jsme takhle spolu chodili. A kolik kilo si za mě utratil a kolik kilo jsem já přibrala, až to není hezký. Teď já vypadám jako knedlík, ale místo toho, abych tě přitahovala, už mě nechceš. Ale já pořád miluju tě, miluju.